Dobrý den, právě začíná Express města Hradce Králové. Jsem rád, že se díváte. Už po 30. Hradecké ulice brázdil v pozdním pondělním odpoledni vyzdobený trolejbus řízený Mikulášem. Na jeho palubě společně s ním cestovali andělé a čerti. Speciální mikulášská linka vyjela po 15:30 odpoledne ze zastávky Alessandria na Slezském předměstí. První výjezd byl v roce 1991. A dneska vyjíždíme po 30., i když jsme měli poslední dvě sezóny díky covidu, kterým jsme bohužel vyjet nemohli. Všichni cestující, zejména ti nejmenší, byli za písničku nebo básničku obdarováni drobnými dárky. Sedí sám u božáčku, co je ti, neboj. Všichni čelky plakali a ten jeden neplakal, protože se pokakal. Děti pořád zlobí, pořád. Máme jich pekla málo, musí víc zlobit. Rodiče jsou letos hodní. Musí hodně pracovat, aby vydělali na drahý energie. A jakých prohřešků se letos nejčastěji děti dopouštěly? Já zovím mamku trošku. Špatný známky ve škole. Já se peru s bráchou někdy. Tradiční mikulášský trolejbus v režii zaměstnanců dopravního podniku zastavoval na více než 40 zastávek. Patrik Andejsek, televize V1. Čtyři prezidentští kandidáti a jedna uchazečka o post hlavy státu se v úterý 13. prosince setkají při debatě na akademické půdě Univerzity Hradec Králové. Veřejnost si tu může vyslechnout názory Josefa Středuly, Marka Hilšera, Denisy Rohanové, Tomáše Zimy a Jaroslava Bašty. Ostatní kandidáti pozvání k diskuzi nepřijali. Setkání je veřejně přístupné a proběhne v aule Univerzity Hradec Králové v kampusu na Soutoku v Hradecké ulici. Nutná je nicméně předchozí registrace na webu uhk.cz. 9. prosince začnou na Královéhradeckém velkém náměstí vánoční trhy. Na ně můžete vyrazit mimořádnou linkou MHD, která bude cestující nabírat u Adalbertina, muzea na Ulrichově náměstí, střelnici u centrálu a magistrátu. Jezdit bude od 10 dopoledne do 17:30 večer v půlhodinových intervalech s pauzou v 14:30. Sympatické je, že pro cestující je jízda zdarma. V minulém týdnu hradecké služby po městě rozmístily přes 200 nádob na biologicky rozložitelný odpad z kuchyní, takzvaný gastroodpad. První svoz proběhne už tento týden. Speciální nádoby s pákovým uzávěrem jsou umístěny na stálých stanovištích separace, kde je možné třídit i další odpad. Patří tam v podstatě veškeré zbytky z kuchyně, to znamená zbytky jak rostlinného, tak živočišného původu. Typicky to budou zbytky z úpravy zeleniny, ovoce, to znamená různé slupky, ohrysky, košťály, případně nějaká zelenina, která už není vhodná ke spotřebě. Dále to budou živočišné produkty, zase nějaké odřezky masa, vaječné skořápky, ale i mléčné výrobky, třeba různé prošlé jogurty a další mléčné výrobky. Zároveň je tam možné ukládat i čajové sáčky, odpad z přípravy kávy a tak dále. Chytáme důležité nové trendy, které mohou souviset i s větší energetickou soběstačností, s větší energetickou nezávislostí. V tom může hrát roli i gastroodpad, vlastně i bioodpad, jakýkoliv organický materiál, který, když se bude dobře sbírat, tak může sloužit v dalším kroku k výrobě obnovitelné energie. Přes zimu budou nádoby gastroodpadu vyváženy jednou týdně. V létě kvůli zápachu budou nádoby vyprázdňovány během týdne dvakrát. My každoročně provádíme rozbory směsného komunálního odpadu, to znamená obsahu těch černých popelnic, které jsou na území města. A podle těch opakovaných rozborů víme, že zhruba třetina toho obsahu černých kontejnerů je právě ten kuchyňský odpad. Pořízení nádob a roční provoz této nové služby město vyjde na 2,5 milionu korun. Vynaložené peníze se ale odrazí v menším množství směsného odpadu, který město musí likvidovat. Patrik Andejsek, televize V1. A gastroodpadem se dneska rozloučíme. Užívejte krásného adventního času a příští týden opět na viděnou.